Tak, teď to možná budu moct seknout, bez toho aniž by někdo otravoval. Konečně. Takže, to musím pokračovat rychle. Sakra, musel jsem to přejet, ne? Tady. Skvělý. Potom, co jsem skolil tohleto velký prase, tak je to dobrý. Že jsem to takhle rychle otevřel. Co máme tady? Náhodný tunel. Jo, přehodím si asi na tohle. Sice v tom nemám víc nábojů, ale je to na dálku. Co je tohleto? Ale. Já vás vidím, kam chodíte? Můžu vás zabít na tu dálku? Jste tam vůbec? A možná, že jo, ale nastřelil jsem do vás dost nábojů, ani se vám to neudělalo, takže až s blízkým. Jestli se ještě uvidíme. Jo, tady to vypadá úplně nedočtěně. Všechno čistý, obchod je tu funkční dokonce, nekromorfy rozbijou obchody asi. Jsou naštvaný na obchodníky nebo co? Potřebuju něco? Já nevím. Tlaková zbraň. Koncentrovaný paprsek. Mně se líbí zatím to, co mám. Jo, ale můžu prodat bronzový polovodič, co to je za šmejt. Ale rubínový, jo, 10 000. Měl jsem ještě nějaký lepší, že? No měl, ale už nevím jaký. detonační mini nechcu. Tohle to myslím, samovyhlásí střih taky nechcu. Tlakové energie nepotřebuju. Tohle taky nemám, tuhle tu zbraň. To samo. Tuhle tu mám, ale nepoužívám ju. Taky bych si měl za ní vzít něco jiného. A já jsem boháč, já jsem celkem boháč. Tak já si koupím jenom tak na zkoušení asi. To je blbá zbraň. Asi tu tlakovou, to by mohla být sranda. Takže se ní musím koupit teďka zpátky nějaký ty náboje, ale měl jsem jich stejně málo, takže to nevadí. To neuškodí. Tak se to prodávám po třech. To musí mít nějaký extra super damage, protože kupovat náboje po třech, to je strašně málo. A chtěl jsem si sundat tuhle tu věc, přesunout. To nepoužívám. Tak mám tu 24 nábojů, to je tlakové, tak uvidíme, co umí. A nejsem si jistý, jsem tu viděl někde i stůl, pracovní stůl tu byl. Teďka jsem si, jo super, nakoupil jsem si teďka hromadu uzlů. A plamenomet. Ten je celkem, počkat, sekundární. Co je sekundární? Jo, sekundární věc asi, jakože sekundární střílení, že? To vystřelí takovou minu, dalo by se říct, aktivovanou, nebo spíš bombu zapálenou. Plynovou bombu, no tak by se dalo nazvat nejlíp. Pulzní puška. Co máme tady? Tady bych taky musel dávat prázdný místa, to se mi nechce. Pojďme se na tu tlakovou zbraň. Rychlost. Proč ne? Kapacita, beru, poškození, to je jasný. Nabíjení, co taky hodí. Kolik má ještě? 3? No a sekundární. Vložu to do toho obvodu. Prázdný uzel. Cože? To není prázdný, to svítí. Tak dva uzly si necháme. Takže máme teďka vylepšenou tlakovou zbraň. Co to bylo za zvuk? Jak to vůbec funguje? Se brzo dozvíme, něco mi říká, že se to brzo dozvíme. Rychle to uložím. No, výtah. Tak to rychle to zase nebude. Tady si někdo hrál s elektřinou. Někdo mi tu sabotoval výtah. Vypadá to divně. Trošku jako past. Ale zatím jedem. Měníme podlaží, že? Jdeme dolů. To mi říká, že je tu ještě nějaký jiný marker. Třeba, že tamto nahoře to byla nějaká menší verze a teď jdem k tomu doopravdickému. Mohlo by to tak být, že jo, ale. Aha, právě jsem o tom mluvil, co? Ty jo. To je obrovský.
Ale vypadá to trošku jak pozlacený. Pěkně to vypadá. A ty jo. To je nekromorfu. Tam bych vystřelil nějaký ty plynové bomby a všechny bych cipli. Clarku, že to začátku jsem viděl, že s vámi bude nějaký problém, ale řekli mi, že vaše účast je nezbytná, že vaše mysl obsahovala nejúplnější schémata. Strávil jsem roky prohledáváním vašeho demetního mozku. Tohle se nemělo stát. Drž hubu, vole. Já jsem tady chytrý, jsi ten dement. Měli jsme pod kontrolou, Clarku, tohle není naše chyba. Byli jsme tak blízko tomu, abychom... co se děje? Nějaký mimozemský zvuky, super. Super. A všechna ta těla, co jste tu vypustil, zahazují a k sjednocení, zahajují. Ale nikdy jsem neočekal, že těch těl bude tolik. A co dělají? Transformers. Teď přilítne Prime. Je to tvá práce, Izáku, musíš nás sjednotit. Cože? Kde ses ty tu zase vzala? A kam odlítávaj? Na svou domovskou planetu? Co mám dělat? Evidentně tady mám vyrabovat skřínku. A jít sem, protože jinam jít nemůžu. Proč mám sem danou masku? Co to je? Je pluzní munice? Jak tu furt lítaj. Dementní. Nekromorfové. Aktivovat. Co to je? Tam si vlezu? Stroj přesně, jak říkal Štros. Na tohle si vzpomínám. Ten stroj sloužil k aktivaci části našeho mozku, kdy jsou uloženy kódy k schémata Marklu, ale tohle může ohrozit Markly, čeho se mám obávat? Mě, nás, že budeme spolupracovat. Cože? Že bych je mohl ovládat? Mohl bych ovládat nekromorfy? Hned bych je poslal na toho dementa, Tidemana. Tyjo, a to vypadá celkem... To nevypadá jako nějaký stroj na... Zjišťování myšlenek, kde jsou sami ostré části. To mě určitě nějak propíchá. Krok 1. Dovnitř si vlez. Cože? Krok 2. Šrouby všechny utáhni pevně. Cože? Co to je? Na život tvůj přísahej. Co se kraje za keci? Jehlu do oka si bodní jemně. Co? Do kterýho? Tohle? Nebo to? Aha, musím semka. Myslím, že teďka... Asi zmastíme Izáka. Ty vole. To bude určitě nechutný, jestli se to opravdu stane, jestli to není nějaký kec. Otázka zní, měl jsem se opravdu zabít? Sakra. Zkuste použít do specializací k získání, já to znám. Tak co jsem tam měl udělat? Hádám jako, že do toho mám vlíz, ne? Mám! Krok 1, nevnitř si vlez, jo, to jsme slyšeli. To nechápu. Jo, já možná mám trefit to jeho oko, jakože tam, kde to vždycky svítí modře. Kdyby s tím nehýbal ten debil. Jo, že to je, to dává smysl. Že tam, kde to svítí červeně, to zabije. Tam, kde to svítí modře, by to mohlo vyjít. Jo, ty jsi asi uklidnil, ty s tím moc nehýbe. Nehýbej s tím, sakra. Ne, já to nechci pokazit zase. Jo, teď to možná vyjde. Ne, zase hýbe s okem. Izáku, nedělej mi to takhle těžky. Teď se ti možná nic nestane. No, krása. Au, tyjo, kam až to jede? Fuj. To může bolet. To může bolet. Co mi to udělali s okem? Fuj. Jsem ještě živý teď? Jsem. Ale teď jsem skoro slepej. Kde je Nikola? Co je tady to přede mnou? To je ona? Vydej si za světlem, Isaacu, budu na tebe čekat, kde jsi. Ale co mám dělat teď? K sakru. Aha, možná si vylečí roko.
Kapitola 14. Pouštím záložní energetické systémy. Jo, provoz. Ne, pojď sem. Nejdu tam náhradní oko? Ne. To je škoda. Co děláš? Teď jsem vám pomáhal, tyjo. Co je tohleto za bose? To musí být bos. Jsi mrtvej? Jseš už mrtvej? Mně se tak nezdá, protože stojíš na nohách. To je pořád živý, sakra. Už je to mrtvý? To není mrtvý. To sakra není mrtvý, ono se to regeneruje. Čím to mám zabít? Nevím, čím to mám zabít, ale vím rozhodně, čím to nezabiju. Plameno by mohlo fungovat celkem dobře. Au! Ty mrcho blbá. Ale plamenomet nefunguje. Plamenomet zradil. Takže tu máme ještě naši novinku. Pulzní pušku. To je pořád živý. Já nevím, možná to mám... mám to tady vlastně... hacknout a... pak někam utíct, protože tohle se bude furt regenerovat. Au. Mě to musí pokazit, že? Musíš mi to pokazit, co svině? Au. Jsem to skoro měl. Počkat, ještě mám nápad. To by mohlo vyjít. A teď to musím rychle prolítnout. Sem. O, dá se mi to, že je to celkem jednoduchý. O, už se to tam za mě určitě zvedá. Jo, mám to. Super, kam můžu utíct? Au. Sem. Kam mám jít teď? Doufám, že mi to nebude pronásledovat. A možná, že jo. Jsem teďka stvořil takovýho mutanta, nebo co to sakra je, kde se tady vzala. Ale ne, asi to po mně nejde. Kulací stanici. Takže o tohle prasomuta jsem se dostal. Skoro mě ale zabil, no a vyplýtval jsem mě všechny náboje. Bohužel. Ne, netrefil jsem se. Audio záznam. Ne. Co bude teď? Jdem černo, jdem dál, postupujem. Oh, už tu nevidím lítat, ale ještě tady lítaj, postrana lítaj. Co děláš tou rukou? Nemáš u sebe něco? Nemáš. Tady je strašný randál. Doufám, že mě slyšíte. To je zase ta věc? Ne, ne, to není ta věc. To není ta věc, ale ta půjde zabít. Ohohoho. Nebo taky možná nepůjde. Nech to. Au, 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 ty svině. Ale lekárnička, to je dobrý. To je dobrý loot. Co to tady sakra je? Co nějaké laboratoře? Než vedle markeru, aby na to měli, jou, výběh, nebo... Ne, tebe už nechcu, díkej. Sakra, slepá holice, nech mě. A jak se dostanu jako odsud? Můžeme otestovat tohleto? Ne, tohle ho rozhodně nezabijem. No, tady máme nějakýho kamarády. Který pozval na party. Oh, aj mu upadly nohy. Dementovi. Zůstaň dole. Si potřebuji prolutovat tyhle ty skřínky. Myslím, že já musím být tudy.